Tak, tady pan Odvárka, jste očkovaný už? Vůbec? No co, vás sem pustěj. Vůbec, ani první jste nedostal. A přihlásil jste se někam? Vy jste se nepřihlásil? Jo, vy jste taky tenhle, co se bojíte, aby z vás neudělali Číňana, jo? Je, no tak tady budeme mít slavnostně neočkovanýho. My vám pak uděláme takovou komůrku tady, izolovanou. Tak, už je to tam vidět. Tohle je taky pěkný. Dobré odpoledne, nescháníte někdo mléčné zoubky do sběratelské krabičky? Naše dvojčátka zaplnila celou sbírku a nadbytečné zoubky nechceme vyhazovat, přece jen je to po dcerách. 20 korun za zoubeček. Oni prodávají zoubky dětí. Roušku nesundání při sexu, naříká manželka extrémně starostlivého muže. Pane Odvárko. Jsou tyhle přepjatý. A vy fakt radši se nenecháte naočkovat, jo? Necháte, jo? Dobrý, no. Jenomže by byla škoda, kdybyste přestal chodit, víte? Tady guvernér, vyhrála jste $1 000 000. Telefonát ženě po očkování změnil život. Ona se vrátila z očkování, volalo jí neznámý číslo, jak to vzala, tam byl guvernér a řekl, že vyhrála $1 000 000. Ona si myslela, že to je legrace, ne, je to pravda, vyhrála $1 000 000. To je super očkování. Nejlepší vakcína, o jaký jsem slyšel. Tak, to by bylo všechno.